Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 52. části Let's Play na hru Dosem 4. A minulá část byla taková smutná, ale zároveň taková u mě pokroková, protože za starší semíky jsem hrála vlastně jenom asi v livestream series, co se týče toho, že jsem to jakoby nějakým způsobem dávala na YouTube. Takže jsem ráda, že se to stalo, nicméně nechci, aby umřeli, ale Adík říkal, že to bude trvat fakt sakra dlouho, ještě než mi umřou. A já bych potřeba teď v první fázi hraní bych potřebovala vyhodit tady tohle tu slečnu. Pošla na ní pryč. No, ne, úplně vyhodit. A nicméně, teď jsem čerstvě po novém patchi, který obsahuje zahradníky a takový věci. Ještě pořádně nevím, co to všechno obsahuje, co to všechno dělá, ale strašně ráda bych vyzkoušela, jestli jsme se zbavili otravného bugu, kdy prostě simíci reagovali na jídlo, na všechno jídlo, že pálí. Takže to já tady určitě zjistím hned, protože to prostě potřebuji zjistit. Rychlá sprcha. You are Iris. Iris. A Iris, ta by mohla... Co by mohla jít Iris dělat? Možná, že by se pak mohla jít zaběhat po tom všem. Energický běh. Já bych strašně potřebovala to všechno jídlo pak nějak sklidit. Ty koláče. Proč to nejde dát do ledničky? Proč ten zombie koláč nejde dát do ledničky? Patrový dort. Tak, už to tam máme. Ona stejně všechno ve finále skoro uklidila. Bitch. A Scarlett se chce taky čurat, takže ta půjde dolů čurat. Ben tady sedí sám, důchodce, oh my god, a chodí vůbec do práce, nebo jak to je, furt chodí. Šéf kuchař na sedmičce. Já potřebuji, aby byl na desíce. I really, really fucking need it. Oni jsou všichni strašně najedení, ale Ben tady dorazí nějaký míjený vajíčka. Co je tohle? To je šprut. A něco nám smrdí v lednici, tak to uklidíš, Alice. A samozřejmě budeme převlíkat a... Já Alice nechci nechávat šedivou, fakt ne, dá si barvu prostě, když barva existuje, tak prostě bude barva. Pak by mohla upravit tady tohle ten... Tady tohle to křoví. Vytvarovat více kmenů. Alright. Tak co, Bene? Co tady hraje? Pálí to, nebo ne? Pálí? Is that good? Já jsem taky soustředěná. Hele, teď už tam nic nemá, ještě furt jí. No, popáš to uklíze. Vypadá to, že by to mohlo být možná... spravený. Nech tam talíř! A zdá se mi to, že se mi to malinko seká a nevím proč. Vypnout. Ještě dej tohle, jen si dej. Chutná mu to? Já ho sleduju úplně, ne? Jakmile udělá něco, že ho to pálí, tak mu vlepím facku. Nebo ne, dobře, vývojářům vlepím facku. Vypadá to, že to je good. Nepálí ho to. Nepálí, yes! Hned jsem se o tom musela jít s vámi podělit na Facebook, protože jsem vám to slíbila. Ona už to udělala? Co to je? Wow, bonsai! To vypadá dobře. Tak, já bych tě asi nahnala, co je s tímhle? To bude muset udělat Ben, já tě naženu do koupelny. Společensko s nízká, aby si povídat s mami. Chlubit se s fotkami, a probírat zájmy, vkrát poutavou historii. Mě by zajímalo, jak máme novýho zahradníka, kdybych ho najala. Tak vlastně, jak to bude, jakým způsobem to bude probíhat, jako jestli nám zale prostě tady ty kytky. To můžeme vyzkoušet. Boom. Koupit obchod, odejít do důchodu, ne, najmout službu. We can do it, alright. Tohle je úplně
prdu, ta služebna. Opravárenské služby zahradník jednorázově. Tak se zaplatíme jednorázově, uvidíme. Ale si vydělala za dovču. To potřebujeme. Potřebujeme fakt důležitě to tady poštelovat. Zahradník dorazí v pátek. V pátek až? Are you kidding me? Nám umírají kytky. Běž nám tady to vlasto, prosím. Mami, ty už se stará, to je tak hnusný. A promiň, to jsem tě nechtěla říct. To je strašně divný, vzpomínám na to, jak to, jak prostě byly dvojčata, jak jsem narodila, jak bude malinký miminka holky a teď prostě penále jsou strašně starý a mužky mě zbrklí. Ok. Já nepanikařím. Gagát. Gagát. I love Gagát. Jen se v tom počochněj, pohrab se v tom, aby jsme měli hromádku na vyhození. Bam. It's here. A ty se půjdeš vysprchnout a ty půjdeš teda měnit ty vzhledy, protože holky si povídají. A kde pak máme Iris? Jak to, že ne to? Vy se ještě zaběhat. Nechte mě, paní! Pane bože, co? Co po mně chcete? Pošťák. Ježišmarad, co po nás dělá pošťačka? Nemáme žádnou poštu. Kluku. Já si tady musím nastavit to automatické osvětlení všechny světla. Mám šetřit. Já jsem si jistá, jestli to pomáhá, ale chci šetřit. Benjamin na dovolené vydělal 520. Yes. Tady máme ještě tohle. Taky vyhodím, to taky vyhodím. Já bych chtěla koupit si nějakého trpaslíka. Uf, morjo. I'm gonna be crying. Mně se zdá, že se mi to fakt nějakým způsobem divným laguje. Trpaslík. Jo, laguje. Prostě se mi to laguje. Prostě to mám zpomalený. Businessman, rozlobený trpaslík. Trpaslík, domácí trpaslík, všude dobře. Medvědí trpaslík, ten máme. V Rouši Adamově. Tenhle je ale fakt hezký. Tenhle bych sem chtěla, tohle taky bych sem chtěla. Ten je králíčkovský. Proč nemůže sedět blízko nich, i když vedle té smrtkovitý by asi být neměl. A tady je duch. Bysme je spíš měli dát někam tady k tomu, ne? Ne, budou zatím tady, oni nás budou hlídat. Pak tady máme ještě biznismena a trpaslík v Rouši Adamově, ten je hustý. Ale docela mě zajímal ten nový obraz toho klauna, ten bychom se sem taky mohli dát. Kdo se bojí klaunu, ať se teď fakt nedívá. Bam. A já to jdu hledat. A jestli to nerajdu, tak se zblázním. O, naše oblíbená kapela. Tragický klaun. Kam ho dáme? Dáme ho. Ten se bude hodit tady někde. Tady bychom ho mohli dát. Ne. Jo. Dáme sem, uvidíme, co bude dělat. Doufám, že nějak nevystoupí z obrazu, protože I'm scared as fuck. Měl by dávat smutnou náladu tomu člověku, který se na ten obraz podívá. Yes. A já jdu asi měnit teda Bena a Alice. Here we go!
jste viděli, jak jsem malinko pozměnila styl spíš Alice, protože u Bena mi přišlo všechno v pořádku. Já se nejsem jistá, jestli to prostě není tím, že Alice je prostě malinko silnější a ta postava jakoby... that face! Ta postava prostě není ideální, takže jí jakoby spousta věcí moc nesedí. A já si myslím, že to prostě půjde vytrénovat. Ona může chodit běhat, takže v pohodě. To, že se dala pár dortů, to se prostě stane. Ty běž taky běhat, ať jsou všichni prostě, ať se udržujou v kondici. A Ben jako jediný ten půjde asi spát. I když, já jsem chtěla, aby mu počkal... aby počkal chvíli, než přijde jeho žena, stařička. Já jsem ráda, že nemá ona šedivý vlasy, že to je taky lepší. Co ty? Oh my god, what the fuck is wrong with my fucking game? Pardon, já se omlouvám, ale něco je fakt nedobře s mojí hrou. A nevím co. Já jsem se pokusila hru restartovat. Doufám, že to bude běžet rychleji, možná, že ten patch prostě... A něco mi tam dělá, co by asi možná neměla. Ty máš taky nízkou společenskou, so call your fucking friend. Boyfriend. Nebo to je fiancé. Možná, že by mohl přijet. Vidíte, mě se prostě všechno strašně divně jakoby načítá. Pozvat k času trávení na pozemku. Thomas King k vám už míří, to jsem strašně šťastná. A holky vyrostou někdy taky teď. Furt se mi to tak nějak jakoby divně laguje. I don't know. Možná jsem jenom náročná, nevím. Ty si pak půjdeš koukat teda na nějaký film asi. Sledovat kanál třeba... Nebo ne, půjdeš hrát. Najmout klavíristu. Oh my gosh. Trnkat si pro inspiraci. Cvičit na klavír budem a ty pojď za ním, šup, upřímný kompliment, techtle, mechtle. Nechoď na ten počítač, nechoď. Já nechci, aby se mi to sekalo, pozvat k přespání, of course. Where are you, Alice? Where are you? Tady někdo hubne. Musíme jí nejdřív trošku zhubnout, aby... Ano, Alice se celý život potýká, prostě, ty si tady vykračuješ jako primadona hubena. Potýká se prostě s problémy s váhou. Jak se převlíká ty lodičky, to není žádná novinka, takže ještě jednou ona si to dá i posouvat hranice. Yes. Mám krásně fialový a teď oranžový diamant, tak třeba oranžový diamant. Protože někdo velmi nesvůj. Hele, ty jsi spočurala. What the fuck is your problem? Nebezpečná únava? What? Namáhavá aktivita. Cimici už nemají takovou výdrž, jako když byli mladí, ale jsem momentálně vyčerpaná. Pokud teď bude pokračovat v nějaké namáhavé aktivitě, mohlo by to mít fatální důsledky. Oh my fucking gosh. Beren SP, please. What is going on here? Zabrat, já mám zabrat, všichni tady dělají, co chtějí. Bene, nespi. Prosím. Techtle mechtle. Bene, někdo ti volá. Díky, všechno další nás znamená. Who the fuck are you? Kdo volá? Není to nějaký divný, neměla by tady taková tabulka? Kdo volá? Kdo volá? Kdo sakra volá? Ta jedna, nevadí. Já si myslím, že tam peče nějaký divný. Já nechci teď chodit nahoru k tomu klaunovi, ale až přijde Scarlett domů, tak jí tam hodím k tomu klaunovi. A ne, fakt nesvá, milovat se... s Benjaminem. Ona už je doma. Fajn. Tak pojď. Go. Uvidíme, jestli budu mít modrý diamantík. A
Ani ne, se nabijou miniatury, možná budu se promazat nějak keše, nebo I don't know. Když se na ní mrkne, tak já se poseru, pardon, ale jo. Ona se směje? Ne? Ne? Kouká na něj? Proč je smutnej? Má hezkýho pejska, pudlíčka, modrýho. Ano, není smutná z toho vůbec, spíš se jí ten klon asi hodně líbí. A... A ono je ráno? Ne, ono, no, oh, bože, já jsem tam mimo. Hele, vy dva. Zasnoubení. Probírá herní strategie. Zeptat se na milování, Zeptat se na milování a uměli spolu techtle mechtle. Tady se taky něco děje. Kuku. A spát. Je velmi nesvá furt. A oba dva půjdu spát. Alright, alright. No. Nebudu komentovat. nebudu komentovat. ona by taky ještě v rychlosti mohla možná zavolat svému miláčkovi. Povídat si s Lukasem. They're so cute together. Co bude se dělat? Yes. Ona ještě jak to má takový starý blbosti, to nálepky úplně pitomý. Já jsem vás chtěla vyfotit, abyste se hejbli. Proč ani tak kouká divně? Jakože pomoc. Co se stalo? Proč jsem to odklikla? Co se děje? Co jdou dělat? A jdou ještě to dělat techtla mechtla. To je to nejistší, co můžou dělat. teď pak půjdeš si dát rychlou spršku. Půjdeš na záchod, vyčistit zuby samozřejmě, že jo. Samozřejmě, to je věc, kterou já fakt nedělám. A pak si půjdu dát ještě jídlo, což bude úplně katastrofa. Máme zkažený drinky, to jsem přesně potřebovala. Otevřít, tady máme dobrého. Richport. Co to je? Co to je za řevy? Pane bože, co tam děláte? Christiane Grey. Oh my god. Úkol. Ona se udělá úkol ještě. Ona to zvládne všechno. Čurání. To tady pěkně teda ségra nalila, jako. God damn it. Kde je ten zahradník? Zítra přijde. Na to jsem zvědavá docela fakt dost. 192 Scarlett na dovolené vydělala. Alright. My taky jdeme vydělávat tady hodně. Brno je naše nová obživa, vždycky to obnovíme. Já nevím, za kolik se to doplňuje, ale pak všechny ty zkažený drinky vyčistíme. Tím pádem... Vhodné doušky. Měla si to vzít k jídlu. Tím pádem vyděláme, tak to jsem chtěla říct. Tady tak něco? Jo. Šup. Šoupej. Bože, já mám nějaký kašel. To se mi nelíbí. Šup. Jáze. Mám mít 20 táců. Až budu mít těch 30, tak jdu rekonstruovat. A myslím si, že by to chtělo asi i novou kuchyni a změnit to tady v tom obýváku, i když se mi to strašně líbí, ale je to taky už jako... Už to prostě chce nějakou změnu. Co to bylo za písničku? To byla divná, ta písnička. Freaks, I'm scared.
Tak, doděláme úkoly a spát miláčkovi svému. A já se chci teďkon podívat někdy, neviděla jsem hodně dlouho nějaký dobrý downloady. Do The Sims 4. Samozřejmě. A tak se chci podívat na nějaký oblečky pro holky, protože prostě potřebuju něco tam novýho. Teď doufám, že se mi to podaří najít. A pak by přelíkla Iris a Scarlett. A samozřejmě a Alice až trošičku malinko zhubne. Ten úkol se dělá, ale fakt sakra dlouho. Jinak by mělo být v peči už mělo by být v peči už opravený bug s fotkami, které se rozmazávaly, pokud jste kreslili podle předlohy. Zajímavý bug, ale prostě děje se tak. Dokončený úkol. Here we go. Rychlá sprcha a spát vedle miláčka, který tady už je zabořený v peřinách. A já si myslím, že to můžu střihnout, až se někdo probudí. Alright. A máme tady vzhůru Scarlett a je nespá, protože je hladová. Tak, necháme ji, ať jde na záchod. Já nevím, kdy ona jde. Do práce jde za 15 hodin, až tak to je úplně v pohodě, takže ona měla jenom hlad. Ať si dá lososa s bylinkovou krustou. Jak třeba tam nedáme nic? Co je tohle? Chřest. Nic jsme měli na pečeno od Bena, ne? Mně přijde, že máme nějakou strašně prázdnou lednici. Někdo musel vybílet celou lednici. A ty vstávej, protože musíš jít do práce. To je so fucking awkward. Šup, čurání. Kolik máte vy vůbec bodů, holky? Já bych vám strašně ráda zbavila čurání. Za jeden den, zítra budou, v příští části budou zase, bude další oslava. Kde já mám ty body? Já to zítiš ty body vůbec jakoby nějak nevyužívám. A pak se divím, že jo. Že jo. 2510, ale to je, je to ono? Je to ono? Je to ono. Máme 2510, takže bychom mohli tam teoreticky něco koupit. Okouzlující, oh my gosh. Skvěle líbá, to už nemůžeme kupovat. Ocelový měchýř. Já to chci prostě. A pro tebe 1500 jenom. Lektvar mládí, vaření a smažení guru. Žádaná autorka. Podniková tvořivá vizionářka. A co by se pro ně je bezstarostná? Konexe. To by se mi docela líbilo pro ní. Plodná. Oh my gosh. A neunavitelná, profesionální flákač, stěží hladová a učenec. Učenci získávají všechny dovednosti mnohem rychleji. To by se mi fakt sakra líbilo. Žádná autorka, nevím, proč tam není něco ohledně. Jakmile učitelé dosáhnou 10. úrovně libovolné dovednosti, mohou využívat učitelské interakce a pomáhat ostatním studentům rychleji se zlepšovat v dovednostech. Oh. Bezplatné služby, hraní ptáče, si ráno osvojí dovednosti rychleji. Tak já asi blázen do cvičení. Wow. Já si myslím, že to tady úskárat ještě nechám, protože toho neměla toho tolik. Nemusíš už čůrat nikdy. Neměla těch bodů tolik, jako měla Iris. To je, se mohla jí dát něco rychlého. Já se omlouvám, že tak trošičku chraplám. Ahoj duš, duchu. Ahoj smrtko, ahoj méďo, ahoj králíčku. A bože, jak mu svítit ty očička. A bože. A tak co, Scarlett, máš učení hotový? Samozřejmě, že ne. Zábava veškerá žádná a učení není hotový. Paráda. Nemůže dělat učení, až se to dělat na televizi, to je úplně nejlepší kombinace. Někomu někdo volá. Má se jít do práce. Co? Wow.
Komu píše, jak všechno je všichni narozená, když... Jo, holky potřebuji změnit hadry. Nějak se mi to na nich nelíbí nic. Po Vánocích, po narozeninách. Ovesná kaše, šepneme jí dovnitř, co se ještě využije určitě. Koukám, že Alice je vzhůru, takže. Vzhledem k tomu, že držíme dietu s ní, tak si sní ovesnou kaši, kterou nedojedla Iris. A půjde asi, bychom mohli pak do posilky, ne? A dobré ráno, Tomase, ty jsi tady spal? Jasně. Ježišmarja, on je teenager? Oni jsou všichni teenager, pardon. Čekáme na zahradníka, protože fakt je sakra potřeba. Jsem zvědavá hrozně. Jak v 9 má přijít, tak já ještě to dotočím do té doby. Kam jdeš, ty parchanta, jsem chtěla říct. Kam šel? Co je? Kam jde? Nechoď za ní. Oh my god, co počuješ mojí mámu? Pane bože, Tomasi. Scarlett je doma. To se tady půjde zdřímnout. Bože můj, on viděl ale s nahatou. Proč ona nechce jít? Vzala si to jídlo? To jí to jakoby takhle nepřidalo? Strašně ráda bych jí kopala ten běžecký pás. A Ben je taky vzhůru. Ten by mohl jít na pec, něco dobrýho, nebo prostě podávat snídeně. Špinatou fritatu. Co dělá? Nějaké nasupený, nebo co? Můžeš mi vysvětlit, proč se vytáhnout toho lososa a nedojedlo za a furt chodíš očumovat na mojí nátou matku? Pane bože! Iris dělá, že to nevidí. On potřeboval čůrat, aha. Nahoře je taky záchod, Tomasi. Tak ona zatím půjde běhat, když nemáme prostě nic jiného. Chudák Scarlett, to z něj roste z Tomase. Ty se moc nemusej. Čeče na klavír, šup šup. Tomase, já jsem spala. Tati, já jsem si chtěla jít dřímnout. A oni už jdou do školy. Kam to nese? Co se děje? Nechci jít taky do školy? Kde je ten zahradník? Tak stačí, to stačilo. Hrozný to hraní vaše holky, fakt hrozný. Teda spíš hraní Scarlett, která už by měla mít prostě, která už by měla být klavírní nějaká umělkyně a furt není. Čekáme, co se bude dít, to je vyčerpaná prostě. Otevřít tu špinátovou fritatu, já si nemyslím, že by to bylo něco tak strašně kalorického. No a tady se nazbíráme inspiraci. Musím zahodit, tak to zahodíme. Uděláme novou, whatever. A hele. Umít. Samočistící. Nevylepšovala jsem tohle už. Jo, to by se měla Tomasi ušít. Stačilo, že jsi viděl nahou Alice a... Hele, přišel zahradník. Teda zahradnice. A ty sklizený plody nám teda dáte, nebo... Jak to teda bude všechno? Oh my gosh, jak chodí. Alice si něco asi natáhla. Tak já si ji vyfotím, frajerku. Je tady! No já se tady s váma rozloučím a doufám, že vás ta část bavila, že jste to užili. A já se to užívám každou částí víc a víc, protože mě tohle stesimíci prostě strašně přirostly k srdci a je to ta naše první rodinka. A já dejte mi lajky nahoru, palce nahoru, strašně moc jich vážím, strašně moc. Příště zase ahoj, hrajte do Sims a mějte se úžasně, krásně, nevím, jestli jsem to říkala. Ahoj Freaks, ahoj.